Naprostá většina lidí prostě onanuje nad myšlenkama, jo, a nedělá žádnou akci. To je jedna skupina lidí. A druhá skupina lidí řekne, hele, to je slibná myšlenka, OK, pojďme to vyzkoušet. Nedělat věci, které se nemůžou podělat, ale dělat věci, které, když se podělají, nic se nestane. Mezi vizí a realitou je takzvaná strategická mezera. Jo? Tady jsou vizionáři, kteří říkají, já mám takový skvělý nápad a tohleto. Pak je tam takový příkop a pak je ta realita prostě. A v tom příkopu ten je plný mrtvol, prosím vás, jo? Protože tam se umírá. Překonat tu strategickou mezeru je strašně těžký. Neexistuje jiný způsob než experimenty. Jo? Udělám 10 experimentů, z toho 8 failuje, 2 jsou perspektivní. Říkám, super, tady ta část toho mýho nápadu funguje. Pojďme ji rozdvinout na další úroveň, hloubku. Zase vyzkoušíte 10 věcí, 9 z toho nefunguje, 1 funguje. A vždycky si zaměřujete na ty, které fungují a tím pádem rychle získáte znalosti z toho živého trhu, který můžete aplikovat do toho svého produktu a ten produkt pohnout tak, aby prostě odpovídal tomu trhu. No, to se bohužel teoreticky nedá udělat. Jedině praxi.